2, 3. Tak dneska jsme se tady sešli, aby jsme oslavili vstup Benziny jako značky, české značky na slovenský trh. Jsme velice rádi, že po 15 letech se můžeme vracet a naším velkým plánem a cílem je představit dalších 10 čerpacích stanic ve Slovenské republice do konce tohoto roku. A chcel by som sa spýtať, že palivo, ktoré dodávate, bude totožné, ako je v Čechách alebo v Polsku? Ano, samozřejmě, mluvíme dneska o českých rafinériích, všechny paliva, které momentálně nabízíme tady u nás v Malackách, pochází z českých rafinérií. A co se týká stojanů, všechny stojany budou mít takto, jak vidíme tu, za vami rovnaké paliva, že vlastně na každé čerpací stanici najdeme všechny druhy paliv, alebo bude to rozhodné? Ano, určitě na každé čerpací stanici se potkáte se standardní řadou našich paliv Efekta a samozřejmě s prémiovou řadou Verva. Tohle to považujeme za standardní nabídku společnosti Benzina. Alternativní paliva, jako to vidíte, budou tady na této stanici? Alternativní paliva je otázka budoucnosti. Samozřejmě musíme nahlížet mimo jiné i na legislativu, kterou se dneska na Slovensku teprve seznamujeme, ale v Čechách jsme, co se týče alternativ, patříme mezi lídry na trhu. Máme v naší nabídce CNG, LPG, máme nebo představujeme poměrně rychle a rozvíjíme nabíječky na elektřinu a v příštím roce se nám podaří jako prvnímu v Čechách představit vodíkovou čerpací stanici na třech lokalitách.